Občané v Rohově usedli do pomyslného hlediště a zhlédli připravené divadelní představení. Divákům se představil ochotnický divadelní soubor z obce Štěpánkovice se svou nastudovanou hrou. Budou hrát hru Byt na inzerát a podle toho, co jsem slyšel, tak bude to stát určitě za to. Tak prozatím máme odehráno 5 představení a teďka nás čeká 6. tady v Rohově. Vtipná komedie vyprávěla o zápletkách, které vyplývají ze záměn osob, kdy spolu účastníci komunikují i jednají podle rčení jeden o voze a druhý o koze. Protože já prostě potřebuju chlapa. Jako? Mladá seš, pěkná taky, že jo? Ale já nejsem taky žádná šerená, pořád zakopávám ho samý pohrabáče. Prosím tě, ale takhle jsem to nemyslela. Ne. Já potřebuju chlapa, ale já potřebuju něco speciálního, no. Rozumíš? Já potřebuju homo. Homo? No tak tě jedu. My jsme jenom rádi, že ten sál je vyprodaný, protože my jsme tu vlastně, když jsme začínali hrát naši Dívčí válku, která byla první hra, tak nás tady současný pan starosta pozval jako poprvé, co jsme hráli venku, tak jsme hráli v Rohově, což je velice dobré a my se tady vracíme, jako se vrací pachatel na místo činu, tak my se vracíme zpátky do Rohova. Ale madam, jsou to umělkyně! A já? Já jsem co? Faktem je, že ochotnický spolek divadelní ze Štěpánkovic je už dneska víceméně profesionální, řekl bych, se skupení, protože svědčí o tom naprosto vyprodaný sál. My jsme měli lístky vyprodané za pár týdnů, možná za pár dnů. Zájem o kulturní představení Byt na inzerát byl velký a sál byl zaplněn do posledního místa. Bych chtěl touto cestou moc poděkovat samozřejmě všem, kteří dorazili. A taky bych chtěl poděkovat i všem členům ochotnického divadla ze Štěpánkovic, že zase zavítali mezi nás a že nám udělají hezké představení. Pevně tomu věřím, takže všem moc děkuju. Z Rohova Radana Doležilová. Výborně, každý podle svého gusta.